Δένω μουσικό σώμα. Všechno nejlepší, hlavně zdravíčko, štěstíčko, vše. Krásný kulatý výročí. Hlavně to zdravíčko, vydrží to se svým manželem. A můžu dostat tu sůl? Jo. Děkuju. Kde to jsem? Ale to se musí dělat, ne? To je všechno lepší, hodně zdraví a hlavně pevný a rýž zlozí. Jo, díky. Tak jo, všechno nejlepší, hodně zdraví, jo? Jo, díky. Kde byš? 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 Kde byš?
budeme to bylo mezi. To jsou profici. A náčelníku je chvilky zbije to. Víš? Náčel z Bašavy. Já nepřijdu. Čau. Jirčík. Get up, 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 get up
Mám ho rád? Mám ho rád. Mám ho rád. Nebožu. Milá. Nejdem se. Není ostuda. Kamar na Číďan nepřepustí jedno tam lidi. Týden. Ho? Nepřepustí jedno tam lidi. Týden. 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 To je vražda. Ale to ty neřeši. Vyšetřovat. Děkuji, jeděli. Jen tam Pepka, jo? Můžeme ho nádoří. Pane, já už jsem se nebožil. No tak to se nádoří. Tež teda. Já ani nevím, ale... Jak to? Když jsi zaplatil
Prolínačky jsou nádherné, tady jak točil ty tanečníky. Prolínačku. Jedeš. Zdraví. Směru. Zmáčknu. Do druhého směru a ono se obraz prolíne, že točí ho tak a teď mu to najdou jiné práci. Ale krásný efekt. Já mám tom svým Thompsonu. Ondrej Chal. Laďo Chal. Joška Chal, to sú ja. Ruda Chal, jo, to sú ja. A López Chal. To je kapela, jo? Daj mi to, kde ho vypíš. Amazon, I'm not afraid to die.
Yeah.
Thank you.